Nádherný pavíánek sedíčkový je zvědavější a zvědavější. Je to úžasný kočičí kluk, který přišel do útulku s nemocnou pacinkou, měl jí polámanou zápěstíčko a to je vždycky taková titěrná práce, protože tam se to muselo operovat a bylo tam vloženo takové tělísko, kmenové buňky, zahojilo se to rengenově, je to v pořádku, nicméně on tu tlapičku lehce vynáší, dvakrát řešil oslabeníčkovou vůtulku, útulku, ale v je k tomu větší indispozice. A, a řešili jsme reaktivovanou formu toxoplazmózy. Z toho se chlapeček dostal. Je to krásný, úžasný kluk a ona ho tady bábinka pořád provokuje. Chodí okolo, pavijánek je neškodný kocourek, ale samozřejmě se snaží také být zvědavý, zvídavý a už se nám tady takhle krásně se začíná jakoby s námi navazovat kontakty. V útulku je ta cesta k tomu kontaktu složitější, protože tady chodíme odchytávat kočičky, je tady spousta i stařinkých kočiček na kontrolu a tak to zkrátka je. Takže přátelíčkové, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.